Češi mají skvělé výsledky v ochraně ohrožených druhů zvířat. O některých z nich jsme s režisérem Zdeňkem Suchým natočili 6-dílný přírodopisný dokument. Teď jsme v hudebním studiu, kde nahráváme originální hudbu pro naše dokumenty a jsou to jenom hlasy Andrew a Dan Bart. Zoborožci, antilopa derbyho, orlosup bradatý, mořské želvy, zubr evropský a kahoun nosatý. S Danem Bartou jsme natáčeli na Filipínách, v Indonésii, v Senegalu, ale i ve Španělských horách. Filmy o úžasných zvířatech, která by možná bez pomoci Čechů už na světě nebyla. Češi zachraňují. 6-dílný přírodopisný cyklus v České televizi. Thank you.